Dámy a pánové, naším dalším hostem je Táňa Malíková alias Niky Tučková. Chápu. Pokud někdo nevíte, kdo je Táňa Malíková alias Niky Tučková, ona je známější pod, jak si bych řekl, tím pojmem Niky Tučková, tak si tady dáme takový připomínající video, kterým to všechno začalo. To byla písnička, že jo? Yes. Yes. Come on, rich, come on, come on. I'm not a bitch, I wanna be rich. Don't wanna work, I wanna eat pork. Going to beach, drink a beach drinks. I waiting room from you, rich boy. Come on, I'm so hot, called me. This is my... Tak to nám stačí. To byla písnička, kterou začala vlastně kariéra tady Niky. S tím, že má ohromné množství shlédnutí, asi 3 miliony. Niky Tučková je taky představitelkou speciální angličtiny, který může rozumět i rodilej Čech, bych řekl. Další věc je, že dneska už jsme viděli i další video. To máme tadyhle, to souvisí s panem premiérem Nečasem, to vám doporučuji. Our ex-prime minister Petr Nečas. For you from the world is Peter No Time or Peter Bad Weather, what you want. And he was not happy with his wife, so he have lover. And she was cruel, she was a spy. And she was listening his wife everywhere in the house. Now she, the spy, is in the prison. Love is over. What we do, what he working, he is without love and without job. Yeah, maybe he can cook for some cooking TV show, national Czech food like candle sauce or goulash. Who knows? So this is commercial video for Peter Bad Weather because he is so soft and I won't help to him. Tak to byla takový spot. To byl spot pro premiéra Nečase, ale jinak Táňa Malíková je herečka. A Niky Tučková je projekt, že jo? Který vy říkáte, že vlastně ho vymysleli nějaký 2 dámy pro vás. A kdo? Petra Kovářová a Daniela Štruská. No a oni to vymysleli jako koncept? To byl původně virálový video. Virálový video, oni si vás angažovali na to. Ano, ano. A řekli vám ten koncept. Ano. Vy jste ho interpretovala velmi úspěšně. Já musím říct, že já jsem viděl i to, jak jste byla v Karlových Varech, to je taky výborný. Že se mně to líbilo i proto, že to je trošku jiná poloha, než jak je tady zvykem. No a vy máte teďko novinku, nějakou písničku, že? Ano. Jak je název té písničky? Já jsem to někde čet jenom. Šukám tě Milošu. Šukám tě Milošu. Tak jsem si myslel, že to je pro našeho Miloše třeba polsky. No to je jedno, to je jeho věc, ne? No tak ono je to celý v polštině, takže... Já vím, no a tak to může být i pro našeho Miloše. No může to být úplně pro jakýhokoliv Miloše, ale je to Miloš z Varšavy. Teda konkrétně, tak já nevím, jestli... No tak až půjde do Varšavy, to by bylo dobrý mu poslat CDčko. Můžu to zkusit. Nebo lépe řečeno zaspívat třeba na setkání našeho prezidenta s polským prezidentem. Nebo. By vás mohli pozvat. To by mohl být třeba takový duet taky. No do Českého kulturního střediska, duet s kým, jako myslíte, s Milošem? No, mohli bychom dát. No, jestli bude mít nohy v pořádku. No ne, protože já v té písničce tam mám vlastně rapera. No právě, tak to tady nebudeme probírat, jak si to předvedem. Potkávám tě na koncertě Evy Farný. Check it out. Nebyl šmarný. We are now
Daleš mi krovku, pilíš mi žubrovku. Byla to láska od pierwszego spojrzenia. Byla blízka omdlenia. Nie może zapomenúť pocalunek pri záchode. Potem zniknąłeś. Aha. Šukám ťa Milošu z Varšavy, šavy, šavy. Udeřileš mi do hlavy, hlavy, hlavy. Chcem byť tvoja dívka, v pivnici s tebou piť pivka. Nezli z tebe frajer, máš drogy, armániego gajer. Šukám ťa Milošu z Varšavy. That's right. Šavy, šavy, udeřileš mi do hlavy. Keep it real. Hlavy. Chcem byť tvoja dívka, v pivnici s tebou piť pivka. Yeah. Nezli z tebe frajer, máš drogy, armániego gajer, gajer. For sure. Oh yeah, come on, aha, aha. Rap. Dla tebe, kochanie, pôjde v nedeľu do koščola môj aniel. Aha, aha. Umyjem ti tvoje nogi, będę jeść pierogi. Come on. Budeme slúchať Marilu Rodovič i na jej koncerty chodiť. Yeah. Obejmujem razem celego Bolka i Lolka, stane se ze mě Polka. True that. Šukám ťa Milošu z Varšavy. Yeah, Šavy, yeah. šavy. Udeřileš mi do hlavy. Get down. Hlavy. Chcem byť tvoja dívka, Come on, you. v pivnici s tebou piť pivka. Let's do this. Jestli z tebe frajer, máš drogy, armániego gajer, gajer. That's right. Šukám. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima. Oni mají za sebou takovou průpravu tenhle týden, že tohle nerozesmutní. Ne. Šukání Miloše určitě ne. Se tam vraždili tenhle týden. Co to šlo? Chudáci. No.